Zdravím vás, vážení posluchači. U mikrofonu je Petr Soukup a vítám vás v tekuté krajině. Po dlouhé letní pauze trvající více než měsíc a vítám vás rovnou do druhé sezóny podcastu Tekutá krajina. Druhou sezónu vyhlašuji záměrně. Znamená to, že máme nový cover art, prošli jsme redesignem a taky to znamená, jsme tady. Tekutá krajina stále existuje a jsem moc rád, že už je to tady. V současnosti máme nahrané dva rozhovory a dohodnutých jich je asi dalších 6, takže opravdu Tekutá krajina jede. Tekutá krajina si dává za cíl mapovat současný duchovní svět 21. století, sdílet ezoterická témata inteligentním způsobem, budovat spirituální gramotnost v posluchači a podporovat samostatné, individuální a bohaté duchovní myšlení každého z nás. Tématem této epizody je prastarý duchovně-filozofický směr zvaný hermetismus a provádět nás jim bude Adam Borzič. Adam Borzič vystudoval teologii, podstoupil psychoterapeutický výcvik a působí jako psychoterapeut, básník a šéfredaktor literárního časopisu Tvar. Mimo jiné mnoho dalších věcí je také hermetikem a co to vlastně znamená, budeme postupně zjišťovat. V popisku této epizody jsem se pro vás snažil nachystat nějaké odkazy, které vám případně mohou posloužit jako užitečná rozcestí pro vaše vlastní zkoumání hermetických témat. Ještě vás poprosím, abyste epizodu ohodnotili, dali like, sdíleli a tak dále. Docela to pomůže. Děkuji vám a jdeme na to. Adam, vítej, co to je v krajině opět. Ahoj, jsem moc rád. Děkuji, já jsem moc rád, že jsi to přijal. A vlastně ten rozhovor je takový vtipný, protože to je vlastně rozhovor, který my jsme si dohodli ještě předtím, než ten podcast vůbec začal. Ty jsi první člověk, kterým jsem řekl o tom, že ten podcast mám nějaký jako záměr udělat, když jsem třeba ještě tenkrát pořádně nevěděl, jak se to bude jmenovat, co to bude zač. A dohodli jsme se už tenkrát na rozhovoru o spirituální gramotnosti a na rozhovoru o hermetismu. Je to tak. Já jsem moc rád, že se to jako konečně podařilo zorganizovat. Měl jsme to původně dělat už asi před pár měsícema a já jsem tenkrát měl naplánovaný po sobě 3 rozhovory. Jeden rozhovor byl s Ivanem Štampachem o scientismu, druhý rozhovor byl o hermetismu s tebou a třetí rozhovor byl o Sandplay. A z toho se 2 rozhovory neuskutečnily a uskutečnil se jenom ten o Sandplay. A jako přijde mi vtipný to, že jak ten rozhovor o scientismu, tak ten rozhovor o hermetismu jako provázal takový různý synchronicity a problémy a až se to jako konečně jako nějak jako fakt na sílu podařilo uspořádat, jsme se jako to dohodli. A další věc, která přijde zábavné, je to, že už si dneska ten rozhovor přesně měl. Je to pravda. Dneska jsem ho dělal pro rádio, Vltava jsem taky blokul o hermetismu a přišlo mi velmi vtipný, že jsem se na těch rozhovorech domoval úplně v jiný časy. A prostě jsem to zapsal a když jsem zapisoval ten druhý, tak jsem zjistil, že jsou oba ve stejný den, tak mi to pobavilo. Myslím, že to je jeden z hermetických principů, že se věci občas zdvojují. Je to jasně konecí. Tak nějak na úvod jsem si chtěl zeptat na tvůj vztah k tomu tématu. Mm-hmm. Tak hermetismus je určitě jedna jakoby z duchovních oblastí, která je mi silně blízká a kterou se jakoby roky už zabývám. A určitě to není jediná oblast, protože jinou významnou oblastí v mém životě je křesťanská spiritualita a poslední roky se k tomu přidává i buddhismus, specificky tantrický buddhismus, ale ten hermetismus jako kontinuálně prochází jako téma už mnoho let. Já myslím, že úplně první nějakou knihu z těho oblasti, nemyslím, že moc dobrou jsem četl už, když jsem byl jako asi 15 letý nebo 16 letý a potom vlastně až jako myslím, že kolem 27. roku jsem začal objevovat hermetickou literaturu a různý prostě autory, který řekněme bychom v nějakým širším smyslu mohli řadit hermetismu, že si možná tak jako povíme, že to s tím vymezením hermetismu je trošku složitější. Jakoby. Ale jo, takže to bylo, když bych takhle měl hned na úvod říct, co mi hermetismus do života vnesl, tak určitě mi vnesl prostě obrovskou imaginaci, protože hermetismus je cesta, která se projevuje hlavně prostřednictvím imaginace. Je to velmi oduševnělý a velmi imaginativní pohled na svět. A zároveň jako vlastně v těch svých vrcholech vlastně intelektuálně nesmírně pozoruhodný. Ale ta nejkrásnější pro mě složka toho je určitá
jako celistvá imaginativní vize světa, kterou ta hermetická tradice uchovává a předává. Takže to byl to určitě jeden z vkladů, který ta hermetická jakoby spiritualita vnesla do mého života. A samozřejmě spoustu intelektuálních objevů a podnětných jako duchovních jako, vizí nebo myšlenek. A zároveň jako bych chtěl říct, že on je vlastně specifický právě na hermetismu to, že on vlastně jako umí dobře vlastně splývat vlastně s různýma jako duchovníma tradicema, protože my budeme potom hovořit trošičku o dějinách hermetismu a uvidíme, že ten pojem má nějaký užší, jako, užší vymezení, ale taky vlastně, kdyby ten hermetismus nacházíme v různých obměnách, a můžeme mu pak říkat taky ezoterismus, to slovo se dneska používá v tom konzumním, populárním smyslu jako ezoterika, ale já myslím, ten pojem původně významu zná jako těch skrytých, tajných, niterných tradic. A v tomhle smyslu jako ten hermetismus můžeme objevit, pokud bychom teda ten pojem nebudeme přenášet na východ, ale když zůstaneme na celém západě, tak můžeme objevit prostě, že můžeme se setkat s tím hermetismem, který je navázaný na nějaký druh prostě jako antický jako zbožnosti, ale pak můžeme objevit křesťanský hermetismus, islámský hermetismus. A pokud chápeme kabalu jako součást hermetické tradice, což jistě chápat musíme, tak vlastně jakoby i v judaismu nacházíme vlastně, i když samozřejmě tam to takhle jako jednoduše nemůžeme popsat, ale jakoby nacházíme vlastně ten druh jakoby myšlení a náboženského a duchovního vědomí. Takže to je taky zajímavý na hermetismu, že on je kompatibilní evidentně s různými náboženskými tradicemi. A neposlední řadě bych řekl, že mi hermetismus taky přineslo i nějakou celou řadu přátelství a pozorných lidí, kteří jsem tím poznal, který se nějakou formou hermetismu v nějaké podobě, někdo to třeba tak ani nenazývají, ale patřilo by to tam, tak zabývají a to taky přínosná věc pro život. A když mluvíme o kompatibilitě s náboženstvím, tak vlastně pro posluchače určitě taková otázka, když člověk hermetismus vůbec nezná, tak si položí otázku, je to filozofie, je to náboženství, co to vlastně je? Tím začínáme vlastně otevíráme to téma, jak vlastně hermetismus uchopit a definovat. Jo? Hermetismus můžeme chápat jako duchovní směr, jako filozofii, ale taky svou specifickou životní praxi. Jo? V tomhle smyslu je to spiritualita. Jo? Spiritualita není nikdy jenom filozofie nebo teologie, vždycky je to nějaká žitá praxe. Jo? Když někdo vyznává třeba křesťanství, tak nejenom čte teologický knihy, že jo? Tak předpokládám, že se třeba modlí a chodí do kostela. Jo? A tak vlastně i v hermetické tradici vlastně to není jenom ta myšlení, ale i nějaká činnost, která se s tím pojí. Hermetismus můžeme chápat vlastně jako zastřešující pojem, který označuje vlastně jakýsi specifický duchovní jako poznání a vědomí a vědění v kontextu západních jako duchovních tradic, který zastřešuje některý několik směrů. Jako tradičně se hovoří vlastně o třech jako hlavních vlastně vědách nebo posvátných vědách, které byly utváří hermetismus, magii, alchymii, astrologii, ale samozřejmě do hermetismu patří tradice třeba tarotu, to znamená tradice jakoby, no, tady tohoto divinačního systému. A do hermetismu samozřejmě ale patří taky pravda kabala, která jakoby, možná, že tu původní židovskou mystickou kabalu bychom takhle do toho snadno nezařadili, ale od Picarella Mirandoli a Reuchlina došlo k tomu, že se objevila takzvaná křesťanská kabala a z tý pak zešla kabala, která už ani není chápaná jako křesťanská, ale prostě taková kabala hermetická, kterou používali různí hermetici od 19. století dál. Takže jinými slovy řečeno, jakoby je to nějaký takový zastřešující pojem. Užším smyslu můžeme o hermetismu také hovořit jako o tradici, no ten pojem vzniká v souvislosti s takovým souborem textů antických, kdy vlastně tu máme mezi prvním a třetím stoletím vlastně vzniká Corpus Hermeticum, což je soubor těchto textů, který tehdy byl psán a nějak uspořádáván a pak po staletí nebyl k nalezení a pak se záhadně objevil 1460, nevím, 1460 ve Florenci. A tam mluvíme přímo o těch hermetik, protože to má v názvu Corpus Hermeticum a to jsou ta hermetika. A to jsou vlastně spisy, které je vlastně specifická hermetická filozofie té doby, která nějakým smyslu slova jakoby není ani klasickým novoplatonismem, i když s novoplatonismem má určitou souvislost, ale zároveň jako kdyby něčem vlastně jako filozoficky a duchovně podobá monoteismu židovskému,
některé její motivy potom vlastně zaujmou křesťanský daný otce, přinejmenším Lactantia, který, ale i Augustina v jednom spise, nebo ve spisu, který se mu spíš připisuje, že vlastně tam nějaká podobnost i s křesťanskou naukou. Znamená, už tady vidí, že vlastně jak ten hermetismus je zvláštním způsobem tvárný a tohle ho bude celou dobu definovat. Takže pak mluvíme o tom hermetismu v tom užším smyslu, jako o tomhle tom filozofickým náboženským směru vlastně a zároveň z té kultuře, která ho obklopovala v rámci korpus hermetikum. Vtipný je, že, a to myslím, že patří do dějin hermetismu se všem všudy, že jako kdyby tam máš takovou zvláštní jako rovinu toho, že ty spisy, to korpus hermeticum, podle kterých vlastně nazýváme hermetismus, tak oni vlastně dlouhou dobu, vlastně až do 17. století, byly vnímány jako strašně starý. A pro tu renesanční, třeba renesanční hermetickou kulturu, to byla, jako kdyby to mělo to obrovskou autoritu s Sonatonou, s Mojžíšem, s Orfem, s Pythagorem, s Platónem samozřejmě. A je to jako kdyby vtipný moment, protože tohleto špatný datování, to, že oni umístovali do kamsi do naprosto jako dávno věku a říkali tomu věčná filozofie, jo? Nebo věčná moudrost, nebo prastará moudrost, dávná moudrost, jo? Tak tahle ta dávná moudrost, vlastně si zase tak dávná nebyla. Vlastně vznikla ve stejný době, jako vznikly křesťanský daný spisy a souběžně na území Alexandrie a Egypta. A tím jako vlastně, ale protože to takhle se špatně datovalo, tak to získalo tu obrovskou, jako kdyby, protože pro tu renesanci bylo důležité všechno, co bylo starý a z toho, to už byla jako záruka kvality, tak z toho vznikl velký mýtus z toho hermetismu a jeho obrovský vliv. Ovšem, 1616 nebo 1617 došlo k dataci, jako kdyby došlo k tomu, že jeden historik jako určil vlastně tu správnou dataci, že prostě udal vlastně textovou kritiku a ukázal vlastně, jakoby, že to je vlastně mladší a tím vlastně začal ten vliv tohohle směru klesat evropské kultuře, taky zajímavý. Mm-hmm. Jo, on se pak stěhoval spíš do takového podzemí. Mm-hmm. Ještě poslední věc, co řeknu tady k tomuto úvodu, že ten pojem odvozujeme od jména Hermes a to je velmi tajemný jakoby, motiv, že tam slévají vlastně tři proudy v tom jménu. Hermes je řecký bůh, že je to posel bohů, a je to taky patron svým způsobem písařů a patron vlastně jako kdyby obchodníků a svým způsobem možná můžeme říct i vědců nebo mámů, ale taky třeba patron šejířů a podvodníků. Jo? Což je zajímavý motiv, k tým se možná ještě později dostaneme, který taky hermetismu nějak tajemně patří. A ten Hermes ale zároveň jakoby má svůj egyptský, jako svýho egyptského kolegu vlastně, že to řeknu takhle, boha Tošta, který prostě s ním nějakým způsobem byl jako s tím Hermem, jakoby byl rozpoznán jako vlastně pro tu řeckou kulturu v rámci Egypta, byl rozpoznán jako totožní božstvo, ale současně se tam vlastně objeví vlastně i, a on ten Bůh to prostě měl tu samou jako svým způsobem podobnou patronaci, že patronoval právě písmu, slovu, jo, vědám, magii, poznání. Takže vlastně proto to došlo k tomu setkání. Ale taky se tam jakoby objevuje možnost, že tu nějaký, a takhle to třeba vzali ty ranní křesťanský otcové, to takhle vnímali, že to byl jako mudrc egyptský, Hermes Trismegistos, třeba katedrále ve Sieně je zobrazený. To je zajímavý, že v katedrále křesťanský je prostě Hermes Trismegistos ve Sieně. Vidíš, jak renesance vnímala význam hermetismu, tak prostě je Hermes Trismegistos a jako egyptský mudrc, jako dávnej prostě mudrc, podobně jako právě ten Pythagoras, nebo ten Orfeus, nebo ten Zarathustra, nebo Mojžíš. Takhle vnímali v té renesanci, dávali ty jména dohromady a Platon, tak taky právě jako se tam objevuje ten Hermes, jo? Ten velký mudrc dávnověku, který vynalezl to vědění, který je ovšem jako velmi zásadní a významný. Takže tohle je takový jako moment, jak bychom uchopili, jako kdyby jsme nic nevěděli o hermetismu, tak tímhle se trošičku s hermetismem setkáme na takové kostce. Jo? A teď možná důležitý taky říci, pro člověka, kdyby ten pojem jí neslyšel, vlastně jakou teda životní filozofii nebo jaký světonázor ten hermetismus ukazuje. Francouzský badatel Antoine Febvre, který se zabývá hermetismem a ezoterismem jako opravdu na akademický, nebo zabýval na akademický úrovni, významný prostě francouzský akademik, tak definuje 6 takových jako bodů, který utváří vlastně ezoterickou nebo hermetickou spiritualitu. Jo? A to je ten první bod je, že to je živý vesmír, že to je pan psychická vnímání, pan psychický vnímání světa, to znamená
vesmír je živý a oduševněný. Všechno, to je to podobné třeba animismu šamanskému, jo? Že všechno je oduševněný, všechno je živý, všechno má nějakou duševní kvalitu. Jo? Dokonce tak u novoplatinníků je to pojem duše světa, že to taky jedná jako konc, ještě ta jedná meta duše, ale všechno je oduševněný, živý. To je hrozně podstatný bod. Druhý bod je, že ten vesmír je vlastně jako se objevuje v těch korespondencích. To znamená, že to jsou jako takový jako, jak to říct, schluky ideí, takový trsy, jakoby, ale ideí, které se projevují v realitě. Ty se inkarnuje už tomu takhle. Takže máme třeba, ano, taky si podobnosti, přesně zrcadlí. Takže máme třeba signaturu slunce, že bychom to řekli takhle, tak to mnoho běhř máme, protože barva, že jo. To by mohl být med, taky vlastně barva, ale taky lev třeba. Jo, a vidíš, najednou ti vzniká jako kdyby ta hermetická kvalita vlastně, jo, nebo u měsíce by to mohlo být mlíko třeba, jo, nebo by to mohlo být stříbro, jo, a už začneš, nebo zase nějaký, no, co tu je třeba, by mohla být taková typicky podle mě měsíční, to mohla být třeba saturnická, ale prostě jako v zásadě, jako vlastně zase jdeš přes nějakou podobnost. Takže to je vlastně jakoby představa, že vesmír je plný vlastně takových korespondencí, takových skrytých zpráv, jak spolu věci souvisí, jak se provazují. Jo? Jo, možná, jo, jako asi skrytá moudrost, která je provazuje. To je, ta nauka o korespondencích je velmi důležitá pro hermetickou tradici. Pak je tam třetí bod, který Feo říká, to je, jakoby, že hermetická duchovnost se speciálně jako hodně využívá imaginaci. Že máš třeba, nevím, třeba zenový buddhismus, nebo třeba ráno třeba křesťanskou tradici v Otcu pouště, a to je spiritualita hola, jo, jakoby od obrazy jsou vlastně odmítané v posledku, jo, určitý typy mystiky třeba odmítají jako pracovat s obrazem, nebo jde o to spíš se odpojit od obrazu, jo, nazývat jako vlastně v té prázdnotě, jako v tu. Hermetická tradice je to mají jiná, jo, analogicky se to třeba podobá tantře na východě, která tady pracuje s obrazem, že vlastně jakoby obraz, imaginace je hrozně důležitou součástí. Jo, když se podíváš na alchemii, tak vidíš, že to je obrazný jazyk a obrazná činnost. Když se podíváš na magii, vidíš, že to je rituál, když vidíš tarot, že to jsou obrazy nějakého univerza, jo? Samozřejmě nějaký sféry, určitě to nějaký poznání sféry, jo? Nějaká, jo? To, čemu říká Henri Corbin, osmý klima, jo? Podle perských teozofů, znamená, jako je to nějaký prostor mezi, jo? V kterém jsou ty obrazy světa, jo? Archetypy, bychom to mohli říct. Když to není úplně to sem. A tohleto, jako kdyby je prostě ten, to je velmi důležitý bod třetí. Čtvrtý bod, který bychom našli, je bod, který lze říct, jako lze ho pojmenovat jako tradice, jo? Jako určitý smysl pro nějakou tradici, ale v tom hermetu je zajímavé, že ty tradice, to jak jsem ti ukázal na tom, jak se věřilo, že hermetika jsou takhle starý, tak ty tradice jsou jakoby často takový jako bachrlatý, jo. A to taky přece patří k tomu Hermovu, jako lstivýmu pohybu, jo, že se napojuje, hledá se, komparují se tradice, propojuje, jo. Je tam možná i synkretický prvek snaha, jo. Takže můžu sice ohledat nebo západní, ale bez pochyby byl určitě ovlivněn v těch svých dalších staletích taky silně poznání třeba východu a vždycky vlastně tu byla tendence vnímat univerzálně nějaký poselství, jo, že je v různých tradicích. Poslední jakoby dva body jsou transmutace, že ty hermetické jako spirituality znamená nějakou proměnu, jo, nějakou prostě, že něco transmutuješ, něco jako, jo, nějaký druh, jako, že to je nějaký druh, jako vlastně, že to je téma nějakého proměny, jo, proměny nás třeba, aby jsme, když to takhle z našeho oloviného srdce zastalo srdce ze zlata, aby bych to řekl alchymicky, proměny, jo, v námci nějaký, co má spagiry, metalurgie, proměny nějakých rostlinných procesů nebo kovů, ale taky třeba proměny v tarotu, že jo? Proměny vlastně těch obrazů, že kolo, že jo, rotace, hvězd, že jo? To znamená nějakým způsobem nějaký působení, jakoby hvězd a následně, jako kdyby právě jako proměna nějakých osudových jako možností a tak dále. To znamená, tohle je velmi podstatná část. A konečně poslední je transmise. To znamená, ten šestý bod, který Fever zmiňuje, to znamená, že někdy dochází v hermetických věcích k předávání. Jako pojem transmise jakoby, může být podobná třeba v buddhismu, je transmise třeba buddhických mistrů, určitě stavu vědomí, určitých nauk. Že jo. A vlastně něco podobného se odehrávalo i v tom hermetismu, že tam dochází. Možná, že to není tak, protože ta tradice nebyla tak kontinuálně čistá a nevyvíjala se tak jako s takovým jako dobrým environmentu, jako třeba ta tantra buddhistická, tak tam není, častokrát jsou to ztracený tradice toho předávání, jo, a já si, jo, a různý pak si
různý společnosti a bratrstva představovali, že patří nějakého proudu, nějaký kontinuální velice, a to je velice problematický z hlediska nějakého jako historického nebo legionistického, ale nicméně prostě je to ten smysl. Takže to jsou jakoby nějakých jako šest bodů, které podle Fevra tvoří vlastně jako specifický jakoby charakteristiky toho hermetického jakoby duchovního světa. Vůbec jako pojetí toho světonázoru. To super. Tak to jsem zrovna neznal. Když se podíváme na ten původ, který jsme zpětně načal, tak vlastně tam je ta postava Herma Trismegista. Takhle, jmenuje se celým jménem Hermes Trismegistos a to na se si podívat je taková ta jakoby jako mytologická základna jako toho hermetismu. Myslíš jako ve vztahu k té postavě toho hrba? Nebo k tohle. Tak jak jsem zmínil, že jo, tak je tam ten Bůh, je tam ten mudrec, jo, a samozřejmě je tam ten přenos řeckého a egyptské kultury, to je jako důležitý moment. A jako kdyby takhle ten, že jo, já jsem zmínil vlastně jako by to šedířství, jako začnu tím nejhorším, jo. Okay. Ale to bude vtipný. Ono totiž, že jo, někdy si člověk říká, když studuje hermetismus, a třeba čteš jako BDM, nebo studuješ třeba smaragdovou desku, nebo třeba studuješ nějaký výklad třeba nějakého alchymisty, jo, a prostě medituješ na nějakýma obrazcema, jako, a prostě strašně vidíš, že to je krásný, komplex, náročný. A pak vidíš takovou tu pokleslou, jako opravdu jako hrubozemnou ezoteriku, která vlastně nějakým způsobem s tím hermetismem souvisí, že jo? Protože z tohohle směru se vyvinula. A říkáš si, to není možné. Já si pamatuju, jak jsem takhle jednou jel kolem toho festivalu ezoteriky a říkal jsem si, ty, co to nemá společný s Jakubem Bémem nebo se Svedenborkem, nebo co to má společný a s nějakýma, nevím, perskýma filozofami. To je úplně absurdní, vlastně, jako to je bláznivý. Jo? Ale pak jsem si uvědomil, že to je právě Hermes. Jo? Že jakoby právě ten Hermes je patron těch písem a těch procesů komunikace a je to ten patron těch čarodějů a současně to je patron zlodějů a těch chmatáků, jo, a těch jako podloudníků a těch jako potvukářů. A tenhle ten moment vlastně jako by ty hermetické věci vždycky patřil, jo, že vždycky je tam něco takového jako ryzího a prostě jako šáhlýho, šílenýho. Jo? Ale to můžeš vidět i u velkých jako těch postav, který nějak nepřímo k hermetismu náležejí. Jo? Třeba mě taky paní Blavatská, že ta pověstná nejrůznějšíma kaskádama svých podfuků, který jako vymýšlela, ale zároveň, jako kdyby víme, když potom se podíváme na její dílo, že ona byla vlastně opravdu jako zasvěcená žena a skutečně jako třeba ty mystice, jako kdyby východní rozuměla do hloubky, protože ji fakt praktikovala a ví se o ní, že měla skutečně nějaký magický schopnosti, opravdový. Ale vedle toho jako dělala kolem toho takový zvláštní divadlo a Crowley potom někde napsal, že jí skoro uvěřil, že je v podvodnice a pak jenom zjistil, že to je jako její humor, že to je taková to šalba, se kterou záměrně pracuje, aby se klamala tělem takzvaně. A takže to je takový princip, který se v hermetický tradici objevuje a souvisí právě s tou mytologií toho Herma, který ho zakládá. Jo? A současně samozřejmě, jakoby, když jdeš k těm bohům, jako tomu řeckému, tak tomu egyptskému, tak vidíš vlastně, že to nějak souvisí od začátku se slovem, s komunikací. Jo? Že vlastně je to není to náhoda, že to je bůh písma, bůh kos, jo? Jako, že inspiruje vědy, že inspiruje poznání, že inspiruje jakoby slovo na začátku, protože to bylo velmi magický, že a z toho zešlo poznání, že slovo hermeneutika, že který je běžně ve výbavě filozofie západní myšlení, tak taky se odrazuje od Herma, umění výkladu vlastně, takže je to strašně důležitá součást vlastně tahota mytologie, která Hermes zakládá, je strašně důležitá pro evropskou kulturu, jo, nehledě na hermetismus, jo, prostě hermeneutika třeba, umění výkladu, že prostě třeba správně věci vykládat, správně věci uchopit, jo. A potom přichází k tomu umění vidět. Přesně tak. A tady se přesně jako objevuje, no a tam ty tři jako, ale samozřejmě jako v tom užším smyslu ten Hermes je ten praalchymista, ten Hermes je ten znalec těch hvězd, ten Hermes je ten mák. Jo? Jsou ty tři. Ano, to jsou ty tři jako královský vědy, který on všechny sobě vlastně čeká velikým obsahuje, že jo, nějakým způsobem. Takže v tomhle smyslu jako ta mytologie, jakoby tam
tam je jako důležitá. Že jo? A v něčem, jako kdyby, když si představuje hermatismagista, tak je to archetyp modrce, a dalo si říct, že hermetická tradice je tradice moudrosti. Jo? My pojím moudrost, že ho vlastně známe z toho slova filozofie, filosofia, že láska k moudrosti. A je otázka, jestli od určitý doby evropská filozofie je ještě láska k moudrosti, no u někoho možná ano, u někoho ne, ale v tom duchovním smyslu je to trošku ještě jako tajemnější, že Sofie je vlastně v křesťanské tradici vlastně mystická veličina, je to vlastně z jistého hlediska možná i aspekt boží, jo? Nebo přinejmenším je to stvořená mocná duchovní bytost, jako jiná interpretace, ale každopádně Sofia moudrost, to znamená, jo, ale já jsem říkal, že to je boží Sofie, že to je opravdu božská kvalita. A jakoby, jak máš třeba, když se podáš na izraelské náboženství, třeba jako myslím to původní, to prorocký, tak znamená, že to je cesta proroků, jo? A tak jako vedle té cesty proroků třeba a pak vedle té cesty mystiky, takový ty čistý, tak existuje ta cesta moudrosti, jo? Ta cesta Sofie. A v tomhle smyslu ten mudrc jakoby je archetyp, nebo moudrá žena je archetyp vlastně, jako tedy je pro hermetickou tradici důležité, že to je cesta moudrosti. No? Moudrost je trošičku jiná cesta, než cesta čistý oddanosti. Nebo cesta proroctví má zase sobě téma spravedlnosti, že jo, jako prorok vlastně interferuje ve světě a zasazuje se o spravedlnost. Strašně důležitá duchovní funkce. Jo? Mystik zase se nějakým způsobem buď odevzdává, nebo jako nazírá ten svět. A ta cesta moudrosti, která se shrnuje tu figuru alchymisty, mága a astrologa, tak je cesta, který jak víš, moudrost je poznání, že? Moudrost je vidění, ale taky léčení, že? Taky nějaká tvořivost. A samozřejmě patří do toho i ta oddanost. A myslím si, že jako kdyby třeba takový postav jako Giordano Bruno nebo Tommaso Campanella je vidět, že i prorocký aspekt se někdy ve vztahu k magii může nebo ve vztahu k moudrosti hermetický může jako dostat do hry. No, takže není to tak, že by Williama Blakea to taky je třeba, nebo Hagi Mabeje dneska. Takže jakoby určitě taky patří, ale jakoby ten hlavní fokus té tradice moudrosti je poznávat, jo? Vnímat tu harmonii světa, vnímat ten kosmický rozměr a vnímat, jak se odráží v člověku a jak s tím člověk může zacházet. Něco vlastně člověk nachází, když se stává jakoby společníkem harmonie. Je to tak. Krásný slovo, krásný výraz. Když se podíváme na smaragdovou desku, která je jako takový vedle Corpus Hermeticum důležitý text. Jakoby, já bych možná vezmu teda smaragdovou desku a Corpus Hermeticum, jakoby oba dva tyhle ty celky dohromady. Mm-hmm. Jakoby, tak ta smaragdová deska je text, který v jistým smyslu slova, ta jeho datace jako vlastně, a ten jeho původ je opravdu velmi, velmi nejasný. Mm-hmm. Jo? Tam skutečně, že ty první, jakoby, ty první překlady do latiny jsou vlastně z arabštiny, takže jakoby, jo, jakoby je to zase to je to ta samá tradice, která je blízká tomu té tradici Corpus Hermeticum, ale vlastně jakoby ten původní ty původní texty jsou ztraceny, protože v arabské kultuře byla významná jako složka alchymie, už od začátku islám akceptoval alchymii, už velmi brzy a je žil velký třeba alchymista. Tak na západě známý jako Geber, že, Jabir al-Khayyam, tak tahle ta tradice, že alchymistická nějakým způsobem předávala i tohleto vědění, takže se na západ dostala ta smaragdová deska. U nás ji přeložil Petr Lasenik, Pět Lasenik, velký český mák, jako pozorovná postava českého hermetismu prvorepublikovýho, který zemřel v 1944. Ten text je neuvěřitelně hypnotický. Četl jsi ho? Jo. Je to vlastně hypnotický text. Je to skutečně jako... Myslím si, že ten text se dá rozjímat celý život. Jo? A já bych si rozhodně v žádném ohledu bych se rozhodně necítil být jeho znalcem. Hmm. Nebo že bych ho dokázal vyložit v pravém smyslu slova. Je to text, který vlastně mluví o tom, jak jsou věci ze strany. Všichni známe tu nejslavnější tu figuru, že to začíná, že prostě věci jsou tak jako nahoře, tak i dole. Že to znamená, ta základní korespondence, když jsem mluvil o té korespondenci, to znamená, že se jako odráží vlastně ten nějakým způsobem, jakože ty nebeský principy, ty duchovní principy mají nějaký svůj ekvivalent v tom zemském a že tu je nějaká souvislost. Že? A v magii nebo v alchymii, že se nějakým způsobem, ale samozřejmě stejně taková astrologie vnímá právě ta souvislost, ale také díky tomu se dají věci měnit, také díky tomu se dá konat. Jo, transmutovat. A ta celá smaragdová deska potom jako vlastně je jako jakýmsi, v jistém smyslu, to je text o stvoření světa.
Jo, je to text o stvoření. Ale to je právě ono, že my musíme chápat, že stvoření v hermetickém smyslu není proces minulosti. Ono to není ani v jako dobrým teologickém smyslu, jo? Že když se řekne, že Bůh stvořil se, to je vlastně blbost. Jo? Bůh nikdy svět nestvořil, Bůh ho stále tvoří. Jo? Kdybychom vyšli z premisy, že to je Bůh, který tvoří svět, nikdy ho nestvořil, to není událost, která se stala, to nejsou hodiny, které se natáhly, ale ten proces, který se stále děje, jo? Neustále. Pokud věříme Boha, tak neustále věříme, že furt tady teď tady spolu sedíme, povídáme si a on nás teď tvoří. Jo? Jsme furt v tom aktu kreácie. A my, takže v jistém smyslu slova to není nějaká událost na začátku. Takže není zpráva o nějakém, jak to teda vzniklo, ale je to zpráva o tom, jak to vzniká. A v té hermetické tradici je nějaká blízkost mezi člověkem a Bohem, křesťansky tomu říkáme obraz, nebo židovský jako obraz, že? Člověk jako obraz Boha. Ale i právě v tom původním hermetismu člověk má právě tu specifickou podobu, že může vstoupat k tomu božství a obsáhnout svůj ten kosmos. A v renesanční tradici to potom je vtěleno jednoduchý maxim, která ale prochází celým hermetismem, že člověk je prostředník mezi tím nebeským a tím pozemským. Jo? Když to je takové, že se v něm setkává jako ten duchovní a ten kosmický prvek. A tohle jako nějakým způsobem ta smaragdová deska taky vlastně velmi, velmi jako hutným jazykem jako vykládá. A současně to je vlastně návod k výrobě, když to řeknu takhle velkého díla. Jo, je to návod ke kamení mudrců, je to v jistém smyslu slova vlastně iniciační text. A když jakoby pracuješ s iniciačním textem, tak mu nesmíš chtít rozumět hned. A nejde o to, aby si získal informaci, to nejde o pojem. Jo? Jde spíš o to, aby si byl formován, než informován. To znamená, vlastně jde spíš o to, aby si ten text meditoval, aby si ho spíš prosnímal. Takhle člověk měl přistupovat i k tomu, když to je Biblii, nebo Korán, nebo buddhistický sutry, takhle by člověk měl přistupovat k jakýmkoliv hlubšímu vědění, že nejde to do sebe jenom nasypat jako definice a informace, ale jde o to se nechat tím proměnit. Takže rozumět nad spadovou deskou je skutečně celý život. Tak to je smaragdová deska. Corpus Hermeticum obsahuje, přesně nevím z hlavy kolik, přes 20 traktátů, myslím, že tak nějak zhruba. A je to, myslím, mohl podívat, a je to vlastně jako soubor jako prostě textů, mají různou dílku, někdy jsou to dialogy, někdy jsou filozofické traktáty, dost často se tam právě jakoby objevuje ta postava Herma, vlastně je tam jeho komunikace s Musa, je tam, nebo je jako naopak Hermes poučuje vlastně, jo, nějakým způsobem, no, jakoby někoho dalšího. Je to vlastně jako by jsou tam jako vlastně hymny určitý, jo, jako určitý posvátní modlitby v rámci těch textů, které asi patřily k tomu ranému hermetickému společenství, tý Alexandrie, někde mezi tím prvním a třetím stoletím to vznikalo, ale jsou to zároveň jako úžasné filozofické traktáty a je tam zároveň, jo, někdy máš pocit, když čteš Corpus Hermeticum, že to je vlastně extatický let, občas to tak zvláštně jako letí ten text a zároveň někdy člověk opravdu musí, u nás to vyšlo ve vynikajícím, že úžasně klub. Přesně nad tím klubem s geniálním jako úvodním jako studií, takže který to fakt jako uvede do těch reálí, což je důležitý. A pak už zase nastává ta samá práce, která jako souvisí s tím smaragdovou deskou, že prostě čteš tak, aby ses nechal formovat a nějaké se kontemplovalo, že to nečteš jakoby banálním způsobem. A co je zajímavé pro ty Corpus Hermeticum, ale vlastně stejně jako pro smaragdovou desku a v čem proto se jako hermetismus mohl tak snadno vtělit do křesťanství i islámu, je, že se to tradice orientovaný pozitivně na stvoření. Že v té době tam máš taky velmi silný gnostický proud a novoplatonský proud, který s tím hermetismem nějak jako furt souzněj, jo? Někde jsou vždycky se spolu setkávají, jako to takový tři partiáci, kámoši u piva, tak no, oni by možná byli víno, ale se jako sejdou vlastně. Ale jakoby gnosis i novoplatonismus mají určitým smyslu u gnozy, je to intenzivnější, jako by problematizují vlastně tu hmotnou realitu, tu materiální skutečnost. A je tam určitý pesimismus ohledně toho. Zatímco hermetismus je zajímavý v tom, a proto možná pro křesťanský církevní autority některý nebyl zase takovým problémem, a i v rámci islámu se mohly tyhle tradice jak objevit, protože on neproblematizuje stvoření. On má velmi pozitivní kosmologii, on vnímá stvoření jako pozitivní jev. Jo? A ten Bůh se v něm nějak, ta božská jednota se v něm nějak odráží a manifestuje. A můžeme říct, že taková, jo, jako čtveřice, že to je jako Bůh, že to je jako vlastně mysl, že to je vlastně jako by člověk, jo, kosmos a člověk, a že to je nějaká taková, jako, jo, taková soustava, která je harmonická, kde jsou sféry, to stvoření je rozděleno na planetární a kosmické sféry, kterýma ten hermetik existence musí projít a vlastně obsáhnout sobě to univerzum. A tady jsme
chce použít myšlenky, která proniká celou hermetickou tradici, na myšlenka mikrokosmu a makrokosmu, to znamená, že člověk odráží v sobě kosmos. A tohle obsáhnutý vlastně ho nese k té jednotě, k tomu setkání s tím otcem, tam je dokonce i objevuje ten pojem otec u hermetiků, tady za sebe proto taky církevní otcové mohli říci, tak ten Hermes asi opravdu předpovídal jako Krista a předpovídal to křesťanství, jo, že proto už od Lactantia a od jiných autorit vlastně začíná být ten Hermes relativně uznávaný jako prostě pohanský mudrec, který předpovídá vlastně jako příchod křesťanství. A tohle a ty texty prostě jako kdyby nějakým způsobem ale jako promlouvají vlastně o té cestě té duše, jo, o té cestě k tomu nejvyššímu až té nejvyšší jednotě, ale současně vlastně jako by jsou neseny takovým jako hodně pozitivním vztahem vlastně ke kosmické realitě. To je jako strašně důležitý a bez toho, jo, a v tom je hermetická tradice vlastně jako paradoxně blíž k monoteistickým náboženstvím než gnóze nebo platonismu. Byť s nimi jako souzní v jiných oblastech, jako třeba to vlad té duše nebo jo, to vnímání jednoty a tak dále. Ale tady je takový specifický moment. Jsem dneska četl v tvé bakalářské práci, kterou jsem dneska objevil na internetu. A tady jsem vůbec nevěděl, že se napsal něco. Za dávný dob. No. A dneska jsem ještě slyšel takovou zajímavou tezi, ještě souvislost s hermetismem, že vlastně astrologie, která upevnila nějakou myšlenku osudu jako něčeho nezvratného, tak vlastně přinášela lidem zprávy o tom, jak vlastně strašidelný bude jejich život. Já sám mám zkušenost s tím, že můj horoskop je velká katastrofa, takže se na ně podívám, tak je mi jasný, že se dodržuji večera. Chris Brennan v astrologickém podcastu dneska jsem poslouchal, vlastně povídal o tom, jak asi mohl křesťanství vlastně reagovat na nějakou poptávku, potom být uvolněný nějak ze svého osudu a dosáhnout nějakého spasení, aby člověk vlastně nedošel těm špatným věcem. Zajímavé, že vlastně těch věcech jsou souvislosti. To je důležité, co jsem začal, to téma, jenom takovou poznámku, astrologie, ale ty jsi chtěl dokončit, pro mě, já jsem povědět. Tak jako povědět. Že vlastně jako ta astrologie, to je krásně vidět na těch dvou velkých renesančních hermetických postavách, na Sylvie Ficinovi, který přeložil Corpus Hermeticum, a na Pickovi D'Andrea. Jo, přátelích, prostě velmi úzce spojených, oba vlastně představitelé toho renesančního novoplatonismu ve Florencii, oba mágové, oba zároveň v hluboce zbožní křesťan. A Ficina je vůči astrologii pozitivní a v podstatě jako astrologii využívá, koneckonců středověky nikdy úplně nezavedl, jakoby využívá ji právě k té planetární magii nebo k té přírodní magii. Ale Pico della Mirandola představuje zajímavou kritiku astrologie z perspektivy mága. On je autorem nádherného spisu o svobodě a důstojnosti člověka, takhle. A je to autor vlastně jako svým způsobem to předchůdce jako západních existencialistů. Jo? V jistém smyslu to je jeden z prvních myslitelů na západě, který definuje vlastně člověk jako svobodný subjekt. Jako člověk je někdo, kdo se určuje sám. Jo? Jakoby, samozřejmě, že ta myšlenka se křesťanství vždycky objevovala, že nesvobodný vůle, ale jako Mirandola specifickým způsobem filozoficky jako vlastně tuhle myšlenku jako propaguje. A v tom jeho kritika je astrologie. Jako ve smyslu, že pokud tu jsou nějaké hvězdy a určují náš život, tak je to pěkná katastrofa, ale my naštěstí jsme podobní Bohu právě v tom, že jsme schopni svobodně tvořit a svobodně se vyjadřovat, takže můžeme i měnit svůj osud. A to je velmi důležitá myšlenka, která je taky hermetická. Já si myslím, že ta hermetická tradice se prostě nachází mezi těma dvouma myšlenkou světama, mezi jo, jakoby i tím řádem přírody, tím řádem kosmu, ale je tam zároveň vždycky ta myšlenka a konců z těch přívěd to nejvíce můžeme mít magii. Jo, ten moment, že můžu měnit ten osud, že můžu nějakým způsobem změnit svoje určení. Takže zajímavý, že vlastně my si dneska v Evropě máme za to, že člověk je svobodný, ale když si s tím přišel renesanční mák, to byla Mirandola na základě vlastně magie a kabaly a svých křesťanských víry vlastně jakoby artikuloval tu filozofii svobody a důstojnosti člověka. Takže to je hrozně podstatný moment. Křesťanský vztah, a máš pravdu naprosto, že křesťanství dávalo úlevu od těch nadlády kosmu, to určitě na začátku jeho éry učinilo ho přitažlivým a osobně spojovalo Boha a člověka prostřednictvím Ježíše Krista, takže jako vlastně nějaký taky jako přiblížil. Zase ovšem pak tam vyrostla ta mánie kolem toho posledního soudu a kolem toho zatracení a
možnosti zatracení a tak dál. A ta do velké míry, že v té hermetické tradici je přece trošičku odstup od takovéhohle typu křesťanství, takže byli křesťaní hermetici, kteří byli velmi vážní, vážně měli své křesťanství. Jména bylo i většinou Paracelsus, třetí velký jméno renesanční tradice, musíme jako v tomhle pořadu vyslovit. A to, jo, upřímný křesťan, hluboce věřící, zbožný, jako mysticky cítící, ale současně vlastně, jako kdyby je to takový specifický typ křesťanství, který má svůj kosmicitu, který se snaží vlastně vnímat ale i ty tradice jiný pozitivnější světle a vnímá vlastně lidství vlastně jako pozitivně, jako nějakým smyslu slova vnímá, že člověku je něco pozitivního, je ten obraz boží, je ten svobodný mák, který může propojovat ty sféry, protože má v sobě ten obraz. A to ty dvě tradice jako určitě propojuje, vedle té orientace vlastně na ten kosmos jako v pozitivním smyslu. Jo, že jako vlastně to nějaká pozitivita toho stvoření, že to stvoření nějak chtěným Bohem. Ale samozřejmě pak je tam, jsou tam nejrůznější napětí, že jo, a dneska to křesťanství většinový vlastně, až na pár výjimek, nezná vlastně žádný vztah, jako nemá nějaký vztah k tomu, co tu fundamentalisti, který všechno, co je hermeticky vidět jako od ďábla, ale i vlastně, jako kdyby ty klasické teologie se tím ani nezabývají, nebo to nezají. Přitom jako zajímavý, že třeba Martin Luther zbožňoval alchymii, v protestantismu byla obrovská tradice, třeba jako hermetismu, že máme tady Jakuba Bema, jedno z největších křesťanských mystiků a mystika, který je významný pro protestantismus. Ale to byl hermetik, jo, jako evidentně, očividně, jeho mystika je typicky hermetická. Jo, má alchymii, má prvky, má prostě nějakým způsobem svoji specifickou kosmologii. To znamená, jako to je příklad vlastně toho, že když si to ty věci byly pohromadě a pak se zase oddělili, takže vlastně, a dneska jsou určitě jako křesťané, jako třeba Christopher Bamford a další, kteří jsou jako oddaní hermetici a oddaní křesťany, ale samozřejmě taky jsou typy toho, jestli dneska jste o tom ještě můžeme mluvit o hermetismu, ale třeba jsou doby nějaký magie, jsou úplně opozici vůči čemukoliv křesťanskému a tak dále. Pojďme teď mluvit víc o těch třech disciplínách, kterou byste radši začal? Řekně si. Určitě nebudu moc mluvit o astrologii, protože to jsi tady ty. Okay. Takže prostě akorát jsme o ní mluvili ve vztahu k tomu, a nebo možná začnu jí a řeknu, protože jsem v ní opravdu nejmín vzdělaný a přenechám to rád milému Petrovi Zoukupovi. Ale tam samozřejmě, že v té hermetické tradici ta myšlenka, že hvězdy ovlivňují osud, my můžeme pochopit banálně, že jo, vlastně. A pak jako kdyby na to je typický příklad, jako v té naší racionalistické kultuře, když tuhle myšlenku přijmeme, tak prostě jako si říkáme, to je praštěné, že to je jako souvislost by mohla. Jenže to je právě to, že nám chybí jako ten spojovací článek toho myšlení, jo, že tam máme tu ideu, že vlastně člověk v malým odráží ten velký vesmír. Jo? Bez téhle základní ideje a bez toho, že ten vesmír je korespondenční, odpovídá si, nepochopíme, co se myslí tím, že na nás paní při našem narození nějakým způsobem postavení planet má nějaký vliv na náš život. Jo? To je jedna rovina. Pak nesmíme zapomínat, že v té původní, že jo, kosmologii ty planetární vlivy mají kvality, že jo? Což my takhle nevnímáme, pro nás jsou to mrtvý tělesa, že jo? Elon Musk se snaží, že šlapat po dostat se na Mars a že tam nějakou příšernou kolonii s nějakýma robotama a naši miliardáři s ní o tom, jak kolonizují, že ten vesmír průmyslem těžkým a podobný hrůzy, ale vlastně pro toho člověka prostě starověkou středověku jsou to kvality, že jsou to božský kvality, že takže Venuše není jenom planeta, Venuše je vliv, že lásky, krásy, potěšení a jste z toho může odvinout celá korespondenční řada, že jo, a tak dále. Jupiter bude zase přes nějaký síly rozkvětu, že jo, vlády, jako důstojnosti, že jo, hojnosti a tak dále. A takhle bychom mohli pokračovat. A tyhle ty, jakoby ty, takže planetární vlivy jsou kvality a ty kvality jsou nějak právě v tom korespondenčním univerzu, kde všechno spolu souvisí, že jo, takže hermány souvisí se sluncem, právě kvůli barvě, tak jsou vlastně a podobě, že jo, tak jsou vlastně nějakým způsobem jako, je to vlastně velká imaginace světa. A když týhle perspektivy člověk přistupuje k astrologii, tak najednou, to je takový náhled na ní jako laika, který jako opravdu neumí, ale jakoby jenom jako sleduje, právě protože se zabývá hermetismem, taky sleduju samozřejmě taky, tak je prostě vlastně jakoby obrovská imaginativní hra. Když se chytneme do té úzkosti toho vypočítávání, tak se můžeme jako velmi ochudit. A myslím, že to, co udělali ty astrologové
jako třeba Rudiár a další, kteří jako by trošku existenciálně začali vykládat a míň jako doslovně, že to není jako, když to je u starého Rudiára Kefra, že se člověk podívá zjistí, kolem společnosti, zjistí, pozor, možnost utopení, že jo, tak prostě vlastně jakoby ta transpersonální astrologie vlastně mnohem víc, že jo, mluví spíš o modalitách, tendencích a tak dál. A vlastně podle mě, jakkoliv ten středověk a starověk spíš hledal ty, vypočítával ty kdy se tady utopíš a kdy ne, kdy se máš oženit, tak vlastně jako v něčem v tou duši, jakoby toho hermetického pojetí vlastně tý toho vztahu mezi, jo, mezi hvězdama a naším nitrem, naším osudem, naším životem, vlastně líp vystihuje jakoby vlastně ta novodobá astrologie, podle mě, která už není tak doslovná. Jo, tomu, to původní, jakoby ta esence, proč to tam vůbec je, jo, proč to tam je, tak jako, jo, takže to je něčím krásný, že jo, tak si představíš vlastně, že jako tvůj život je utvářen z nějakých sfér, no, tak prostě nejsi jenom prostě tak jako výsledek jenom, jo, nejsi jenom ten genom, nebo jsi jako jenom prostě jako kdyby vlastně, nebo jsi jako jenom produkt společnosti třeba, nebo podobně, ale vlastně si celý vesmír do toho zapojený, no, tak dneska různý věci, jako Brian Swain má prostě kteří mají současnou kosmologii a současnou vědu, taky říkají, že jsme kosmický. No, tak je to nějaká forma kosmicity života. To je myslím na tom krásný, i kdybychom tomu nevěřili nebo neměli pocit, že to jako nevychází nebo tak. Ale samozřejmě, že jako v tom hermetickém světě potom ta astrologie sehrává roli i jako praktickou, jako právě pro to určení třeba dobrýho data, to znamená toho, jak ta harmonie toho kosmu je nastavena, aby ty věci byly v souladu s nějakým řádem, jako univerzem. A u Marsilia Ficina právě se tam dochází aplikaci jako astrologie da magii. Jo? Takže vlastně se ty planetární vlivy vlastně stahují prostřednictvím magických talismanů. A talismany může být nejrůznější, může být řádný nádherný, bo čili obraz zrození Venuše, že to je vlastně veneriánský talisman, když se na tím zamyslíš, jako vlastně, když chápeš to, tu atmosféru, stejně ten obraz vznikal, že to je dost stejná doba. Tedy jinými slovy řečeno tohle, jako kdyby potom tu astrologii ještě zase dělala nějakým způsobem specifickou. A samozřejmě potom jako v rámci třeba magie nebo alchymie jsou to, je to jako by ta astrologie funkční funkce jako pomocnou, jakože vlastně pomáhá vlastně tomu alchymistovi nebo tomu magovi přesně načasovat správně operace. To znamená, rozplétá toto. Ale samozřejmě astrologie, jako, a to ty rozumíš víc než já, jako ten obor je pak samostatný obor, který se jako rozvětvuje až na různý školy. A dneska si myslím, že zase to je nějaká renesance astrologie, se mi aspoň zdá. A sleduju některé ty současné astrology a přijde mi, že jo, že je ty tendence zase uchopit to kulturně, zase tam že to není prostě jenom pořád o tom našem malým sebestředným já, který pod koma, jestli bude mít úspěch nebo ne, co se tam povídat. To je, sice děláme to všichni, ale to úmorný, ale jakoby už nějaký sledování společenských tendencí a nějaký druh jakoby, jo, nějaký druh kulturních pohybů a to dneska v těch kvalitních astrologických časopisech archea, že jo. No, tak tam třeba je dobře vidět vlastně, jako to je přesně typ času zůvěř, když vlastně jsou zkostní, že jsou vlastně tím směrem. Jenom bych možná jako jenom tak jako základní doplnění, že astrologie je úplně nic jiného než sluneční znamení, nebo spíš většinou člověk ani neví, co to sluneční znamení, jakože když řeknu já jsem váhy, já jsem ve váhách, nebo ty řekneš já jsem v píku, ano. Tak to není astrologie, to je jedna část astrologie, která jde velice snadno jakoby použít pro časopisový účely, jakoby před jakýsi podivného předpovídání čeho se, a to vlastně využití 1% toho, co je možné s astrologií dělat, a z toho 1% se udělá vlastně něco, co se reprezentuje a veřejnost to chápe jako celý obor. A potom jako není divu, že to lidi chápu jako jakousi jako podivnou jako pseudovědu. A vlastně jako to je daleko složitější. A to obrovská spousta technik, obrovská spousta možností, obrovská spousta planet, sluneční znamení, nebo je o tom, kde máme slunce, a potom tam máme minimálně 6 dalších planet, z tradičních, 3 další planety, asi moderní, a pak třeba ještě domy a podobně. Když se zajímám o astrologii, tak vlastně překročit ten první krok a vlastně opravdu se ptát po tom, co jsou to planety, co jsou to domy, co jsou to znamení. A potom vlastně to, co mě přivedlo k astrologii jako takový, jsou vlastně hermetický principy, hermetický vlastně elementy,
to, jak se z nich skládají znamení, je obrovsky zajímavý. To, jak se střídají mužsko-ženský principy, alchymická triplicita a elementy ve znameních je obrovsky zajímavý. Potom signatury planet, to je nejenom takhle, nejenom, že ty věci jsou zajímavý, ale ještě člověku přináší obrovský jakoby, takový kontakt s čímsi hlubiným, právě s nějakým archetypem. A těm s tím jsem se přibližoval, ty obrovsky nádherný. A co se týče třeba domů, třeba studium domů, tak astrologický domy jsou obrovsky zajímavý v tom, jak jde vlastně ten kruh, tu symboliku kruhu vykládat různýma způsoby, jako prostě já jsem tady, tamhle druhej, tady je nahoře, tady je dole, tady je úpadek, tady prostě nahoru dolů. Vlastně jak funguje pohyb v tom kruhu, jak když se člověk ptá potom, co je to dům, tak prostě musí začít sledovat logiku toho kruhu a rozdělovat to na různý kousky. A prostě ty věci jsou obrovsky intelektuálně zajímavící, stimulující a jsou obrovsky prožitkově zajímavý. A potom, když tím člověk chce dělat nějaký výklad, nějak to jako třeba znát ty principy toho výkladu, tak vlastně může dospět k tomu, jak si sám pro sebe vyřešit nebo líp jako zadefinovat hromadu svých třeba problémů nebo záležitost. Tou druhou disciplínou, o kterých mluvil, tak by bylo alchymie. Mm-hmm. A zase tam je můj zájem jako alchymie, jako vlastně taky bych řekl, že nejsem vůbec znalec alchymie a nepovažoval bych se rozhodně za alchymistu. Alchymie dneska dělám málo. To je pravda, ale znám taky pár lidí, kteří se jim zabývají, ale vlastně jako je to, jako kdyby pokud jsem se jí zabýval, tak spíš spirituální alchymie. A vlastně pak při studiu vlastně antický obulismu vačné, ale tak tam je určitý penzum vlastně alchymický, taky jakoby určitý ty psychický a duchovní alchymie, v širším smyslu o tom můžeme mluvit. Alchymie, alchymia, že tam je ten těch možností, jako z čeho se to odvozuje, strašně moc, jedna z nich je černá země, že to může být ten Egypt, jako. Ale samozřejmě vlastně vůbec taky jakoby vlastně ten zemský moment. A jakoby alchymie jako jev, že ty je vlastně strašlivě starý a s alchymií se setkáme v nejrůznějších civilizačních kontextech, konzultu s astrologií taky, což je zajímavé. Takže máme Azmaky taky. Přesně, jsou to univerzální disciplíny. A ta vlastně ta, že ta tradice té západní alchymie je nějakým způsobem, že napájená z té antické předkřesťanské alchymie, ale víme taky, že existovala sice jako v židovství mnohem méně byla přítomná alchymie, někdo to vysvětluje prostřednictvím toho, že tam není vlastně tak důležitý symbolický kov zlata, ale významná byla arabská alchymie, islámská alchymie, skutečně významná. A ta křesťanská alchymie na to navázala vlastně zase ten křesťanský symbolismus a ten křesťanský mytologicko-symbolický jazyk, rámec. A když bychom se ale podívali vlastně, o co v alchymii jde, bychom mohli říci, že v alchymii je nějakým způsobem specificky ze všech těch tří jakoby nejvíc stažená k přírodě, když jako vlastně astrologie taky přes hvězdy a magie taky, ale jakoby u alchymie skutečně jde o jakoby v něčem o procesový vnímání jako kosmu a o to, o sledování vlastně možnosti proměny. Jo? Ten alchymický princip vlastně je principem proměny, že věci jde měnit, věci jde transmutovat. A je to taková krásná jednoduchá věc, že věci jde transmutovat jakoby jako z nečistých nebo jako nekvalitní, když to znamená kvalitní. To je velmi jako psychologicky fascinující princip, jo? Když si řekneš, že vlastně jako kdyby nějaká tvoje, jako kdyby, jo, řekněme, že seš třeba zbrklej a z té zbrklosti, já jsem vždycky byl hodně zbrklej, tak vlastně rozvineš vlastně určitou schopnost třeba rychlosti nebo přizpůsobivosti. Jo? Takže vlastně to použiješ vlastně tu původní kvalitu, ale proměníš ji. Nebo prostě naše agresivita, ti je to dobře vidět. Jo? Může být vlastně agresivita, nebo můžeš takhle něco rozbíjet, nebo nedej bože ubližovat lidem, anebo můžeš prostě vlastně být odvážný. Jo? Můžeš odvážně konat, odvážně jednat, odvážně mluvit. Jo? Nebo můžeš třeba dospět bojovým uměním, jako takový klasický příklad alchymický vlastně, alchymického procesu proměny, vlastně transmutace nějakého nižšího, něčeho vyššího. Že? Když vidíš bojový umění, vidíš, že to je v nějakých těch ušlechtilých formách,
v těch svých původních duchovních aspektech vlastně zase transmutace násilí do něčeho úplně jiného. A takže tenhle princip je velmi důležitý, že věci se dají proměňovat a že tu je nějaký řád přírody, podle kterého to jde, ale alchymisti taky objevují, že vedle toho cum naturam, prostě s tou přírodou, tak je to jako kontra natura, takže to je to proti té přírodě, jo? Vlastně to jako jo, je to z přírody a proti přírodě, to je vlastně nějakým způsobem pohyb. To se vlastně vrací k tomu motivu, že se člověk vyčinuje nějaký, něco proti tomu. Jako, přesně, ano, přesně, přesně. A v tom je nějaká i jako představa, jo, nějaká i troufalost přesně, a proto taky součástí alchymie ten experimentální aspekt. A samozřejmě, jako takový to pojetí, že alchymie je prachemie, že no, tak samozřejmě, že určitý chemický aspekty se, chemie jako věda se rozvinuly na základě alchymických zkoumání a máme takový ty postavy jako je Newton a Boyle, který jsou na začátku toho procesu, kdy se vlastně hermetismus končí jako ten jeho vliv a začíná moderní věda, ale tyhle ty postavy, že u Newton třeba víme, že dělal alchemické experimenty a pokusy. Ale co je zajímavý, jakoby na tom vlastně, jakoby, ale to ta prachemie v tom není tak důležitá, protože to je vlastně komplexní náhled jakoby na přírodu, komplexní náhled na člověka, komplexní náhled vlastně na vztah člověka, přírody a Boha. A je to vlastně tendence, vy jste jsme slyšeli, je to dílo jakého zduchovnění světa, ale zároveň je to vlastně dílo jako vtělení ducha, bychom mohli říct. Že? A teď bychom mohli mluvit o svagiri, jakožto cestě rostlinní, a pak o té metalurgii, jako o té práci s kovama. A samozřejmě, že já třeba ty lidi, kteří znám, kteří s tím zabývají, tak se věnují vlastně jenom spagiri výhradně. To znamená, je to vlastně nějaká cesta nějakým tinkturám, nějakým jako lékům, vlastně tradičně, že alchymie je spousta s léčením. A ten že tý metalurgii, ten obraz, který známe všichni, co se řeval pekařova, pekařova, císaře, kluce, co vyrábí to zlato, že a podobně, tak jako vlastně právě když tu dynamiku čteme jako trošku jako by hlubším způsobem, tak vlastně nejde jenom o to přeměnit nějaký kofna, ale jde o jako skutečně jako přeměnu těch nečistých, jako těch surových, možná jo, těch primárních, ty prima materie, ty původní materie a jí transmutaci skutečně nějaký vysoký jako kvality srdce. Jo, to znamená, je to jako i duchovní proces. Ale je třeba Carl Gustav Jung se alchymii zabýval vlastně jako metaforickým systémem a ona v 20. století, že alchymie zažila ze dvou stran velkou podporu. Později pak přišli hlubiny ekologové, kteří se zaujali alchymii, ale jako vlastně byl to Carl Gustav Jung a jeho psychologie a byly to surrealistický hnutí, vlastnický a malířský a umělecký. A tyhle ty dvě, jo, surrealisty na alchymii fascinovala jejich imaginace a Junga vlastně taky ta imaginace fascinovala a interpretoval to vlastně jako psychologicky, to znamená, že vlastně v tom velkém díle, to znamená v tom alchymickém jako cestě, je obsažena nějaký proces individuace duše. Ale jako alchymisti sami dost často Junga za tohle kritizují, protože jako kdyby ten materiální aspekt té alchymie, ten Jung jako vlastně vnímá jako nedůležitý, ale on je strašně důležitý, právě protože to je ta cesta přírody, to znamená, je to ta cesta, jakoby, která nějakým způsobem jako kdyby se vyvíjí souladu s přírodou a zahrnuje ji. A tady jsme ještě ve světonázoru, kde příroda není to, že jezdíš někam se projít ven, ale příroda to je všechno, jsme pořád ještě ve sféře, kdy je to přirozenost a příroda je to též, tak vlastně jako v nějakém smyslu slova jakoby oddělit to od těch procesů metalurgických nebo spagetických je podle mě z Jungovy strany jako omyl. Nebo není to vůči té alchymii právo, protože ona to prostě není jenom. Alchymie, ještě vždycky poslední věc, že alchymie se vyznačuje fascinující kulturou, že my jsme země, která byla velmocí alchymie a je to prostě vidět. Zmíním tři města u nás. Zmíním Český Krumlov, který je prostě vlastně alchymickou metropolí a do dneška ta atmosféra tam je v tom nádherném městě, i když turisti to úspěšně vynášejí kouzlo. Je to Třeboň, kde prostě Roženberci vlastně podporovali alchymické díla. A ta vidíš, to je to lázeňské město a město rybníků, začne dochází voda, že tak máš tam živly, že takže vlastně nějakým způsobem, co to tam bude, že jo, protože to je taky jedna z forem alchymie, že vlastně třeba koupele, nebo jo, nějaký prostě tam musíš nějaký oleje, že nebo ty kulturního masáže, vůbec lázeňství, jakoby souvisí s alchymickou kulturou. A třeba to prostě cítíš, když tam seš, jo, a když tam mají třeba hospodu, že jo, Kevyho, že jo, kde
jsou alchymické vyobrazení, protože tam Jobby a Vachtovi pobývali. A no, Praha, že jo, tak všichni známe Zlatou uličku, že jo, všichni známe neuvěřitelnou malou stranu, kde je tolik magických a alchymických symbolů, že jo, na těch domech. A úplně ukazuje, jakou, že jo, to prosytil, že jo, Gustav Meyrink řadu svých románů vlastně, že jo, situuje právě do Prahy ve vztahu k alchymii a magii. Takže to je prostě, my si myslím, že naše kultura specificky alchymie je taková velká česká specialita, že to by tady se asi na alchymii dařilo, samozřejmě hlavně v období Rudolfinský Prahy, ale předtím. A je to nějakým způsobem něco, co patří jasně k český duchovní krajiny, alchymie, to je důležité. A to se potom projevilo v krásné kultuře, jo? Že alchymické knihy jsou většinou nádherně ilustrované, jsou to úžasné výtvarné díla, protože se to líbilo těm surrealistům, že jsou vlastně básnický texty strašně silný. Že? Často se alchymisti vyjadřovali, někdy se alchymie říká umění hudby, že ona má i různý ještě další jména, že ptačí řeč, nebo umění hudby, takže umění hudby, no tak to je, jo, a někdy, no, některý alchymisti doplňovali svoje traktáty vlastně i hudebníma skladbama, jo? To znamená, ta multižánrovost alchymie a zároveň to si představíš ty laboratoře, že to je fascinující, takže to je úžasný a konec konců, jako kdyby tradice se vlastně ještě, jo, my jsme ještě před časem měli vlastně takový dva významní alchymisty, o kterých se ví, že nějakým způsobem nějaký formy jako transmutací provedli, že jo, to je Teofan Abba a Teže Bor, že jo, legendární prostě nakladatel básník, vynikající zedobílek, takže prostě jako nějakým způsobem jako tady máš další vlastně, jako vědět, že to je vlastně bohatá kultura. No a třetí je magie. A magie, tak magie z těch tří jako někdy má pocit nejméně chápaná. Nebo vlastně to všechny tři vlastně jako nebylně chápaný. Že astrologii chápali, že byly horoskopy, že v těch novinách. A u alchymistů si myslí, že smyslet, že furt blbý hledají to zlato, prostě, protože byl blbý a mysleli si, že to udělají. A pak z toho měli to ředidlo, že jak je to tam císaři, pekaři. A u magie zase máme jako pocit, že to je jako buď nějaký prostor čarování za účelem něčeho získat, nebo máme z těch filmů, že jo, většinou nějaký černý magie, že jo, nejčastěji jako v podobě vůdů, vymístěno z kontextu toho, co skutečně budou jako náboženství znamená, že jo, to je komplikovanější a není to jenom černá magie rozhodně a tak dále. To znamená, magie vlastně taky jakoby nějakým způsobem, ale na druhou stranu jako si všimni, že ta magie furt jako tu evropskou kulturu nenechá na pokoji a když se podíváš na současnou seriálovou třeba produkci a začalo to Harry Potterem, že tu ságu, to malý čaroděj a pokud to nekonečném seriálu na to téma, zdá se, že prostě magie se jen tak nelze jako opustit. I magie může být chápaná jako nějaká pravěda, protože právě když se moderní věda vznikala, tak vlastně stála na těch starých vědách a jako s tou alchymí, ta magie by mohla vychávat jako ta přírodní věda, jako nějaká ta jakoby, jo, přírodní magie, jak se tomu říkalo. Ale taky samozřejmě magii chápeme vlastně v tom smyslu, nebo vyskutuje se zase po celém světě a je to vlastně jakoby vize nebo představa, že my můžeme nějakou formou tu realitu ovlivňovat a to nějakým symbolickým jednáním. Jo? Samozřejmě, že můžeme myslet, přemýšlet, jako, že to mentálně ovlivňujeme, jako mentální magii, ale magie jakoby vlastně taky, jako všechny tři, jak jsou zakořeněny v přírodě, tak i magie potřebuje, tak jako ten astrolog potřebuje ten papír, nebo dneska ten počítač, tak vlastně, tak ten alchymista potřebuje tu laboratoř, tak ta magie vlastně, jako kdyby není jenom čistě mentální a v tom se odlišuje od mystiky, není jenom jako duchovní, ale má právě svůj silný rituál, materiální prvek, za rituální aspekt, jo, že potřebuješ k tomu vlastně nějakým způsobem nějaký živly, nějaký symboly, nějaký obrazy, nějaký gesta, nějaký slova a tak dále. Dobře, nějaký jednání magický. A když se na to zamyslíš takhle, tak vidíš, že magické elementy jsou úplně v každý třeba náboženský tradici. Jo. Jako i těch, kteří se nejvíc od magie jako distancují, tak vždycky tam jsou. Jo. Protože magickým prvkem náboženství jsou ritualizace prostoru a času. Třeba klasický příklad. V tom hermetickém smyslu je magie právě ta cesta té svobody, to znamená tý toho konání. Ale zase tady vlastně, jako kdyby to, o co podle mě běží, se někdo se magii zabývá hermetickým smyslu, tak je to zase vlastně nějaká cesta moudrosti, je to zase nějaká cesta
není to cesta prostě nějakého prostoduchého páchání zázraků, to ani takhle jednoduše nejde, ale jakoby je to spíš vlastně skutečně nějaká cesta zasvěcení, nějaká cesta poznávání. Jako přesně, poznávání, důležitý aspekt magie, etický, ale taky vlastně i cesta služby světu, abych to klidně takhle pojmenoval. Jo? Jakoby já mě jsou rozhodně bližší, když mám o tom přemýšlet, jako z nějakým mýho pohledu na svět, mě jsou rozhodně bližší jakoby ty koncepty magie, které jsou jako třeba u Marcia Fichi nebo u Mirandoli, to znamená vlastně, kde to taky jakoby cesta lásky, jo? Je to cesta propojení věcí. A ten mák je v něčem vlastně takovým jako knězem toho stvoření, lékařem toho stvoření. Nebo v čarodějnické tradici, teď měno té venkovské tradici, tam je krásný ten obraz toho, že to je taky významná forma magie, že jo? Byť do toho klasického hermetismu to není řazený, že jo? Ale prostě taky důležitá, tak jako to jako by vlastně služba komunitě, že jo, v podobě léčitelství, nějakého působení jako pozitivní. To znamená, jako kdyby to samozřejmě jako existují nějaké formy magie, které jako zneužívají tenhle princip, jako kdyby, a tam můžeme mluvit o tom takzvané té černé magie, i když to pojem je fakt debilní. Dneska se čím navíc ukazuje, jak moc debilní. A samozřejmě to není tak jednoduchý, protože někteří mágové by řekli, že magie je neutrální v tom smyslu, že bílá i černá, jak říká Kefir, platí pro oba dva stejně, jakoby pro bílýho černý askeze stejná cesta, v tom smyslu, že vlastně je to furt ta samá magie, ale jde o to, jaký záměr jakoby postihuje, jestli nějaký destruktivní nebo to. A zase ne každý zabývání se nějakým temným aspektem magické reality tak, je tak, jako černá magie. Tak, v tom smyslu. Každý, když se člověk tak se zabývá nějakým svým stínem, nebo jako, jak chce jako prostoupit, nebo objevit, nebo, tak jako vlastně se přibližujeme k nějakým temným strakám. Určitě. Svým vlastním. A ta magická podoba může být vlastně zajímavá. Přesně. Tak jako nebezpečná. Určitě. Jako, že by to člověk byla jako neuvěřitelně četá magie. No jistě, jako pokud tím jsme destruktivitu právě. Nějakou, tak to jakoby nemusí znamenat nic destruktivního. Jo? Samozřejmě existuje jako otázka, jestli, a tu otázku já kladu jako člověk, který má blízký ten křesťanský hermetismus a i ten antický buddhismus, tak je samozřejmě otázka, jestli třeba některý soudobý magický směry už úplně nevzdali jako vlastně jakoukoliv otázku etiky, jakoukoliv otázku služby světu, jo? Jestli to už není taková performance vlastně jako takových egocentrických, sebestředných, jako sebepotvrzovacích jako projevů a tak dál. A to už je jako jiná věc. Ale v principu, že ta magie vlastně, to magický je vlastně jako něco, jako vlastně, že taky známe ten pojem jako ve smyslu trošku, že Shakespeare první začal používat slovo kouzlo v přeneseném smyslu. Říkáme třeba kouzelná osobnost. Říkáme kouzelný západ slunce. Že? Nebo, jo, to je to, před Shakespearem se ten pojem nepoužíval pro nic jiného, než pro to technické označení kouzla, jako v magii, ale jako Shakespeare to přenesl dál. A to je vlastně zajímavý, protože to ale je taky hluboký, Shakespeare byl hluboký mag. Protože vlastně k magii taky patří vlastně magická atmosféra, magická energie. Není to jenom jako nějakým já chci a přeju si a to se stane. Jo? Ale je to nějaký napojení právě na ten univerzum. Přítomnost něčeho nového. Přesně. Přítomnost něčeho nového. Je to právě ten vesmírný korespondencí, ten svět těch obrazů, ten svět těch šifer a náznaků. A tohle všechno jako kdyby k magickému způsobu myšlení a reality patří. A pokud si jako chápeme to jenom jako takový prostoduchý manipulování s realitou za účelem někoho nebo něco k něčemu donutit, tak je vlastně strašně škoda a je to smutný, protože to neodráží vlastně tu krásu a hloubku vlastně to, co to může být magický. Jo? Že to je vlastně McCownová, taková současná alchymistka, říká, že vlastně opravdový kouzlo by měl překvapit. Že to je hrozně zajímavé, že my máme jakou představu, že něco jako exaktně jsem si počítal. No, že to se mám jako takový prostoduchý forem pozitivního myšlení, jakože představu si, že mám ten zelený Volkswagen a fakt mám ten zelený Volkswagen. A to ona říká, na to není nic magický, to je smudlovský. Jako to znamená vlastně ten magický akt by tě měl překvapit, ta magická realita by měla překvapit tě, jo? Jako děláš něco, ale to je překvapující, jako, jo, to je to ten záblesk, to je ta synchronicita, ta věci rozsvítí, propojí, a je to nečekané. Jako, kdyby to bylo vlastně, kdyby se tím dala vydělávat, jako vyhrávat jako nějak pořád ten sportka nebo podobně, tak to může dělat každý, že jo, no, to by to bylo, že jo, vlastně. A to by bylo smutný, že jo, jak říkají inteligentní mágové, když to někdo by bohatý, tak studuje finančnictví, že jo, třeba nebo podniká na burze, dělá magii pro boha, že jo, to, jo, ale vlastně, podnik rychleji, jo, ale vlastně jako by ten moment toho, že svět může být jako trošku zázračnější, trošku neobvyklejší, že nám, jo, to je zase nějaký psychologický aspekt magie, to je nějako terapeuta primárně zajímá,
je to vlastně jako nějakým způsobem, jo, když to pojem psychomagie a Alexandra Chodorovského, že to vlastně jako, že to jako ovlivňuje jako realitu. Mě napadá tebe jako terapeuta vlastně taková jakoby neobvyklost. Je to tohleto třeba, co tebe jako terapeuta zajímá? Určitě, určitě, přesně. Jako, myslím, že ano, jako, navádíš klienty k magickému konání. Nenavádím, ale někdy s tím vlastně jako drobnou jako magickou prací pracujeme, protože to se terapii nedá tomu vyhnout, že pracuješ nějakýma obrazama a s nějakýma korespondencema v životě toho člověka, takže to je normální, ale mně se taky někdy stává, že se mi v té terapii dostávají lidi, kteří buď propukne v té terapii nějaký zájem o tu oblast, anebo už tam byl, asi vědí, že jsem určitě v oblasti jako otevřený a neodsuzují a nejsem určitě nepřátelský, takže možná proto. A nebo jsou prostě, ale to jsou magický sekvenci. Ale každopádně jakoby, to, co mě jako terapeuta na tom právě to magické prožívání fascinuje, není jenom ta obrazná schoda, jakoby to znamená schopnost prostě jako postulovat nějaký symbolický způsob myšlení, ale taky to, že si člověk přestává připadat jako oběť v životě. Jo? Protože v terapii se často setkáváme s tím motivem, že lidi mají pocit, že jsou oběti svých okolností a někdy jsou oběti spoustu věcí. Že? Ale vlastně taky jako kdyby dobrý terapeutický proces znamená dovést člověka do bodu, kdy se svobodně jakoby začne taky cítit a bude začne mít pocit, že má nějakou kontrolu nad svou realitu, že ji ovlivňuje, že je aktér svého života. No a magie je krásná v tomhle jako imaginativní, když ji vnímá jako psychoterapeuticky, jenom jako nádherná imaginativní hra toho, že taky mám nějakým způsobem ty věci trošku v ruce, že můžu ten osud trošku ovlivňovat, že nejsem jenom produkt a není to všechno jenom danost, která se na mě řídí. Jo. A to je určitě jako krásně, jako konec Alejandro Chodorovský s tím pracuje, že jo, v tom konceptu psychomagie, jako terapeuticky. A to, on ještě tam jakoby využívá jednoho aspektu, který je strašně zajímavý, a to je komunikace s nevědomím, jak to psychologicky řekl. Že magický akt prostě dokáže rychleji ovlivnit jako nevědomí, protože je podobně jako umění, podobně jako, jo, podobně jako poezie, prostě se víc jako dotýká tý intuitivně, emočně činí složky. Jo, ten intelekt je jenom jeden aspekt magické práce, ale jako ta ritualizace, ta imaginace jsou právě ty básnické kvality vlastně toho magického vědomí. Ale to, jako bychom to řekli z perspektivy hlubiny psychologie, rychleji ovlivňuje nevědomí. Takže s nás můžeme to nevědomí ovlivnit, že jo? On má úžasné svoje psychomagické akty. Já nevím, jeden příklad, že jo, nějaká dívka měla, kdy umřel brzy otec a ona nějak prostě jako z toho strachu od toho tátu vlastně jakoby udělala takovou věc, že začal z toho mít takový depresivní stavy a pak se měl vdávat a asi se strachu, že od toho, aby se stavit partner neumřel, prostě tam byla takový jako, taková averze k životu, že taková depresivita vlastně spojená vlastně s tou ztrátou, tím traumatem raným. A on jim tam už doporučí takový den, že má jít do nějakého domova důchodců a tam každému důchodci dát pomeranč a s každým důchodcem 12 minut mluvit a musí všechny ty pomeranče, už nevím, kolik bylo, rozdat. A pak ten poslední, ten 13. pomeranč má sníst jako v kostele za 13 minut. Jo? Vlastně takhle funguje vlastně v kostce magický akt. A ona tam popisuje, že on vždycky chce, aby mu ty jeho klienti, on to dělá to zadarmo jako službu lidem, aby ty lidi, kteří předepíše ten psychomagický akt, tak aby mu napsali. A ona prostě popisuje, jak vlastně skrze, že jo, to, že se setká s těma důchodcema, tak se nemoc setká s tím stářím, že jo, dává jim ten pomeran, že jo, vlastně nějaké se navazuje tam nějakou komunikaci. A pak najednou tom kostle, že jako jí, tak najednou se šíleně rozbrečí, že ten pomeran, že jako pomaličku musí snízat i 13 minut, to není jen tak sníst, takhle jako jí hrozně pomaličku a tím vlastně poprvé vychutnává něco. A tím se jako uvolní vlastně ta nevědomí, vlastně rozpláče, že se uvolní, se ten život trošku vychutnává a za mě jako čelila i tomu odchodu, jo. Nádherný. Jo, prostě možná jsem tam pár detailů popletl, ale v jádru vlastně jako o tohleto message jde, jo, o tohleto poselství jde. To znamená, je to poselství prostě jako toho. A to je takový aspekt, který je tam malý krásný. Jako kdyby. Já si myslím, že lidi někdy, jako když bych někdo nechtěl magii provozovat v tom hermetickém smyslu, což zahrnuje nějakou náročný nějaký výcvik, nějakou obrovský vzdělání, nějakou rituální praxi, tak ale Thomas More, třeba významný současný psychoterapeut americký, ve své knihách jasně ukazuje, že magicky jde jako kdyby ovlivňovat svůj život jako úplně takovým jako přirozeným, jemným způsobem, prostě
každý máme nějakou skřínku, kde máme nějaký podivný předměty, který máme vztah. No to už je velmi magický, že jo. Prostě můžeme, pokud chceme mít třeba voněn, aby nám voněl byt, tak si přesně koupíme nějaký vůně. No, že tam budeme trošku víc přemýšlet a dáme tu vůni ve vztahu k něčemu. Když bychom se inspirovali tou tradiční magií, tak by nám to mohlo provonět prostě jako atmosféru, že jo. A konec konců, když se líčíme nebo zdobíme nebo nějak oblékáme dobře, aby jsme jako zapůsobili, vlastně jako dáme magický akt. Nebudeme si nic namlouvat, i takový dobrý den je vlastně dost magický, protože vlastně jinými slovy řečeno, ty vlastně přeješ druhému člověku dobrý den. To, proč to vyslovujeme takhle, jo? Dobrý den. Nezamýšlíme nad tím, že to je vlastně magie. Takže ona jako by vlastně jako existuje nějaká přirozená magie života, ta může být velmi prostá, ale vlastně jako vnese do života kouzlo, jako vnese do života nějaký jako moment, jo? Nemusí to být jenom taková super složitá hermetická praxe, aby člověk pozval do svého života jako kouzlo. Jo? Takže to si myslím, že to je, ale samozřejmě, že v té hermetické tradici je to jedna z těch cest, jak vlastně se jako koná. A z alchymii a z astrologií samozřejmě celou dobu se vzájemně proplétají, takže jako by, jo, někoho je tam víc namixovaný od toho, ale i jo, Paracelza vidíme, že už mluvit i o alchymii, i o magii souběžně, obojímu se třeba věnovat. Stejně říkám, jestli bychom se chvilku věnovali kabale. Budu za stručnější mnohem, protože toho o kabale zase tolik nevím. A je to jako kdyby ta původní kabala je prostě, jako řekněme, je to, že židovská mystická tradice, která má kabale předávání, že jo, je to nějaká tradice, která se předává a samozřejmě její jako kořeny jsou poměrně dost starý, samozřejmě zase tradičně se to odvozuje od Mojžíše, že to jsou ty mytologické aspekty toho, ale už prostě, už vlastně v době Krista nebo před Kristem objevují se židovské mystické školy, vlastně jako mystiku Merkava, který podle některých religionistů a biblistů ovlivnili třeba Evangelium svatého Jana, a pak samozřejmě máme nějakou tu ranou kabalu vlastně, a pak samozřejmě tu vrcholnou ve středověku a v renesanci. To myslím, že teď mluvím o té židovské kabale, který toho moc nevím, ale je to velmi komplikovaný mysticko-magický systém, nebo mysticko-magicko-teologický systém, který vlastně stojí na židovské tradici náboženské, ale specifickým způsobem využívá vlastně to největší sílu židovské tradice, na slovo a písmo, že jo. Že písmo, v Bibli říkáme písmo, že jo, tohře, že to je písmo, takže vlastně jako je to vlastně ta magie písmen, magie slov, že čemuž hebrejština neuvěřitelně dobře svádí. A je tam určitě velký vliv novoplatonismu, který se ovlivnil vlastně jako tu vrcholnou kabalu. A je to vlastně pojetí univerza, taky vlastně emanační univerza, kdy máme prostě jeden z těch schémat, že může být ten sefirotický strom, že jo, máme vlastně, kdy to božství vlastně se vlévá, jako by do toho stvoření emanuje, jako v principu, ono je vlastně někde všepřesažný, že je to nějaký to Ein Sof Or, že nějaký to nekonečno, ale vlastně pak se vlévá vlastně do toho deseti, do těch deseti dynamických jako sfér, vlastně bychom mohli říct, jo, to nejsou jako by nějaký prostory, ale sféry, a ty sféry mají nějaký významy, že jo, a nějakým způsobem, jako by jako kdyby vytváří, že jako je tu nějaký paradox mezi tou nejvyšší, tím keter, tou korunou a tím malkut, tím tou zemí, tím královstvím, tím světem našeho univerza. A je to určitě neuvěřitelně barvitý systém a samozřejmě v té západní tradici, jako kdyby od Picarella, Mirandoli a Reuchlina došlo vlastně k tomu, že se vlastně v západní křesťanské hermetice začali dobývat kabalou a ono šlo docela snadno christianizovat, jo, samozřejmě, že se to trošku upravovali, aby tam to Krista stolicky nějak vyvodili a vyčetli, ale v zásadě, a tím ta kabala se vstoupila i do té západní hermetické tradice nezávisle na judaismu. A pak vlastně pak už tam zůstala a už pak odpadlo to křesťanství a ona tam zůstala dál, takže třeba u Crowleyho těch novodobých hermetiků vlastně se objevuje silný důraz na kabalu, že jo, a na kabalistický způsob jako myšlení, jako na kabalistickou práci, právě tu gematrickou, znamená to přeskupování, že těch písmen, těch jiných jako slov, že dynamický proces, určitě tam se hrává velkou roli jako vnímání právě kosmicity, židlovosti a tak dále, protože zase i tam jsou korespondence, že
jako číselný a jiný. To znamená, je to úžasný systém. Já jako nemůžu říct, že bych tomu někdy v životě skutečně porozuměl, to by bylo velmi troufalý, kdybych si to myslel, rozčiluje mě někdy, když jsou takový ty vše, takový ty rychlokvašený kabalisty, který si přečtou dvě knížky a už se použil za kabalisty, to je prostě fakt v případě zlatý kabel, jako všem nehorázný až přímo. Aby člověk skutečně se na to mohl ponořit, tak by měl umět fakt hebrejsky a měl by opravdu jako fakt to studovat a znát i Zohar, a znát Talmud a znát i tu kabalistickou tradici. A i kdyby nakonec nebyl řečit, aby to s tím měl znát podobně, protože prostě to je nějaký duchovní lexikum, přesně nějaký kosmologie. Ano, přesně tak, a kosmologie je to nějaký druh, který tomu patří a tak dále. Takže to je určitě kabala. No. Myslím, že teda, když už, tak bych rád, že zmínil tarot jako speciální jako kategorii, jako by ta si zaslouží specificky, protože tarot, že jo, jakoby je v té západní tradici strašně důležitý, magický, hermetický, že jo. Zase tarot jako všechno, jako smaragdová deska, taky tarot, že neznáme ten původ, je to vlastně tajemný, že jo, je tu spoustu teorií, že to přišlo, že to je původně egyptská zasvěcenská kniha, je tu teorie, že to přišlo z Indie, že jo. Je to vlastně strašně moc jako různých jako mystických a magických jako možností. Přesně víme prostě, že Romové ve středověku vlastně jako by přicházejí s prvníma verzema tarotu a že se objevují v jejich komunitách. Proto vlastně se zřejmě kvůli tomu se domnívali, že to je z Egypta, protože gypsies, že jo. To slovo vlastně původně znamená jako egyptané, že jo. Vlastně, že se ve středověku mělo za to, že pochází z Egypta, ne z Indie. Romské obyvatelstvo. Takže to je jakoby určitě. A pak se to dostalo na ty dvory a jsou nějaký první verze toho tarotu. Ale jakoby s tou skutečně jako nějakou už jako celistvější verzí se potkáváme na konci 18. století u Kurta Gebelen, který prostě zednář, osvícenec, pastor, kalvinista, kalvinistický osvícenec a intelektuál, hermetik. A ten vlastně první sestavuje vlastně jako ten tarot ty původní verzi. A to už, jo, máme tam tu arkánu velkou, znamená to kolo těch 22 karet, a pak máme tu malou arkánu a dvorní karty. A tam vzniká ta karetní velká hra tarotová, která je samozřejmě s obrazem univerzu. No a od toho původního marsejského tarotu pak začnou vznikat různý modifikace, spojí specifickou interpretaci, přinese třeba Eliphas Levi, velký katolický mák a hermetik prostě 18. století, 19. století, druhý polovina 19. století. A potom je vznikla taková jako fmánie, která do dneška jako dál a dál pokračuje, že to vypadá skoro, že každý hermetik chce mít svůj vlastní tarot. A máme různý sady, že jo, Rider-Waite a Crowleyho, který velmi reformoval celý ten tarotový balíček. Velmi hezky, zajímavě, ale úplně podle svého vlastního hermetického systému, magického, který se odvozuje nebo vychází z egyptské tradice. A Crowley tarot je hodně populární. Ano, ten je hodně populární a je opravdu jako velkou reinterpretací se vším všude. Jo? Od toho, že vyměnil karty, že změnil názvy, až protože třeba zajímavost je, že původní tarot máš jako dvorní karty král, královna, rytíř páže a Crowley má princ, princezna, královna, rytíř. A když se tím zamyslíš, tak to je velká hermetická idea. Jo? On zrušil tímhle patriarchát. Jo? To je zajímavý. Jo? On vlastně úplně převážuje feminní prvek. Všimně, že královny jsou, ale nejsou králové. A je tam ještě princezna. Že? Je to jako vyrovnání vlastně jako maskulinu a feminu a ještě jako zvýraznění vlastně. Jako zajímavý, že? to je tam nějaká idea za tím duchovní. Takže to je prostě podobně. Co si myslím, že potřeba o tarotu říct, je, že tarot není vlastně vhodný na nějaký jako plitký věštění budoucnosti, alebo dobře, nemusím plitký, prostě na věštění budoucnosti, na to může být lepší nějaký jiný karty. Tarot je mnohem víc medium sebepoznání, to je to jako asi obrazná hra, kde se vlastně skrze tu synchronicitu, tu náhodu poznávám, jakoby náhodu poznávám, můžu studovat svoje vlastní současné situace a mít vlastně náhled na to, ale samozřejmě v té hermetické tradici jakoby pojetí jako tarotu je taky trošku hlubší, jako ve smyslu, že to je magický systém, že jste za tarot vstup vlastně do univerza, zase ono mě otevírá univerzum, to je jiná mapa, jo? Jak máš mapu právě těch astrologie, jak máš mapu alchemického velkého díla, tak máš zase mapu tarotu, že jo? A můžeš projít tu dílo velký vlastně přes tarot, že jo? Začínáš vlastně, že jo, kouzelníkem, stranou stojí blázen, že jo? Který by vlastně správně měl, je ta nultá karta, jako ta, která vlastně spíš ten tarot jako otevírá to kolo znovu, transcenduje vlastně to kolo a začínáme mágem nebo kouzelníkem nebo playklířem
a končíme světem. Hezky, ne? Mák musí dospět do světa. Jo? A nebo to můžeš číst, takže ze světa musíš vidět, tady jdeš magii. Jo? A mezi tím máš ty, prostě ty karty, které každá obsahuje nějaký velký archetypální vesmír. Máš velkněžku, císaře, velkněze, milence, spravedlnost, nebo se slovo nemůžu dávat, vyrovnání, poustevníka, sílu, kolo štěstí, sílu, nebo taky chtíč, ukrajuje se tam na ta karta. Pak máš vyselce, smrt, umění nebo mírnost, ďábla, věž, hvězdu, slunce, měsíc, slunce a soud nebo eon a konečně 21. svět, vesmír, univerzum. Jo, a vidíš sám, že to jsou vlastně velký dynamický obrazy a archetypy. A samozřejmě, jak ty Crowley reinterpretoval, tak dneska už je taková svoboda v tom, že už vznikají strašně moc tarotů z něho druhu, někdy jsou pušerný, vypadají tak strašně kýčovitě, že už jak brečel, protože ty starý hermetici stále pozorují krásný ty karty. Já už mám si jezky dali krásný, Crowley byl ty krásný, vydělají ty krásné a někdy se říjí dračí tarot. Prostě s nějakým zelenou fialovým a bodulem a ty se fakt brečet prostě nad tím. Ale vznikají hezký moderní řady, které jsou hezký a jsou interpretační. Já třeba teďka mi jeden přítel dal, Lukáš Karas mi dal lesní tarot. A ten úplně reinterpretuje tu řadu vlastně. Některé karty velmi specificky reinterpretuje, že by se tam fakt nenašel. Vysel si jenom zrcadlo, jo. Třeba, nevím, vozata, na to jsem zapomněl. Když se vyjmenovalo všechny, tak je vlastně lučišnice, jo. Jako je to hezká reinterpretace a proč ne? Ty lidi, co to dělali, tak zatím měli nějakou ideu. Je to věcně smyslu toho slova krásné na součást hermetické tradice a je to hezký nástroj, jsme poznali. Hermetismus má hromadu svých krásných jako přesahů do společnosti. Některé jsou hermetické společnosti, jsou třeba hermetické, třeba to, jak souvisel s vývojem vědy a podobně. Je to téma, na kterém se dá jako bavit hodně, hodně dlouho. Ty jsi původně mi říkal, že bys moc rád řekl něco o zeleném hermetismu. Mm-hmm. To je moc hezký, jako, díky, že se mě na to ptáš, protože to je podle mě teď současný nebo pro mě nejzajímavější soudobý hermetický koncept, se kterým jsem se setkal. A setkal jsem se s ním u Hakima Beyer, o kterém jsem napsal knihu spolu s Ondřejem Slačálkem a Olgou Padlovou. Jsem napsal takovou knihu Proroci postupovického radikalismu Alexander Dugin a Hakim Bey, která před několika lety vyšla. A tehdy tam já vlastně, my tam máme všichni tři, zkoumáme ty dva myslitele a Ondra politologicky, Olga dělá literárně vědní srovnávání a já tam mám kapitolku religionistickou, když to řeknu takhle, je o jejich vlastně ezoterismu, o jejich jako spiritualitě. A Hakim Bey, neboli Peter Lamont Wilson, je americký anarchistický filozof a zároveň významný hermetik, který své knihy, ta hermetický podpis jako Peter Lamont Wilson, to znamená svým vlastním jménem, a svoje anarchistické jako traktátky. Takový podivný texty podepisuje pod pseudonymem Hakim Bey. A on je prostě že je neúžitě svérázný a je to autor takového zajímavého konceptu autonomní, dočasné autonomní zóny, takový jeho politický koncept anarchistický, tak je vlastně taky pozorovný, jakoby podle mě teoretik vlastně, nebo no, pozorovný myslitel současného hermetismu. A on přichází takovou vizí zeleného hermetismu, ten pojem on pojmenoval a vlastně pak se k tomu ještě přidal Christopher Bamford, slavný americký křesťanský ezoterik a ještě alchemista a ještě nějaký sufický mistr a vznikla i dokonce takový seminář a pak se to vznikla kniha, kterou jsem přeložil, ale bohužel nikdy nevyšla, protože to nakladatelství zatím nevydalo a už to asi před 7 lety. A ten zelený hermetismus je vlastně syntéza toho dosavadního hermetismu, to je jeden rozměr toho, a zároveň jeho zajímavá jako politicko-ekologická jako interpretace. Jo, ten pojem zelený odkazuje vlastně k ekologii a odkazuje k představě, že vlastně vždycky odezdávna ten hermetismus měl jednu centrální ideu, což je vesmír posvátný, že svět je posvátný, že země je posvátná. A Hakim Bey se domnívá, že ten soudobý hermetik by měl vlastně být zeleným hermetikem, jako povstat na obranu té posvátné země, která, jak víš, jakoby dneska říkáme klimatické změny, ale to nejsou jenom klimatické změny, ale to taky vymírání živočných druhů, ale ono je to taky prostě opravdu destrukce té naší planety,
jako v celku, to nejsou jenom klimatické změny, ale to je vlastně celý rozměr té ekologické katastrofy, tak si celá země je v ohrožení. A Archimedes už dávno vlastně volá potom, aby hermetismus si uvědomil tu svoji posvátnou alianci, posvátnou vazbu na Zemi samotnou, přes alchymii, přes magii, přes astrologii, a integroval vlastně soudobý vědění a zároveň ale jako dál udržoval ten plamentý starý hermetický tradic. Jo? To znamená, on říká, že současný hermetik musí dojít tomu, čemu říká koherentní teorie. A koherentní teorie je teorie, která zahrnuje jak původní hermetismus, tak vlastně hlubinou ekologii současnou, tak poznatky současné jakoby vědy, především v oblasti fyziky, ale třeba taky neurověd a dalších, tak biologie, která se teď současně úžasně vyvíjí směrem k zajímavým objevům, tak vlastně jakoby dalším poznatkem toho je samozřejmě hlubinná psychologie, samozřejmě nějaká sociologie, jo, taky vědomí toho, v jakém světě žijeme, a tohle všechno, a samozřejmě taky umění, a tohle všechno dohromady jako může vytvořit jako ten koherentní teorie, jako to říká, to znamená teorie toho zeleného hermetismu. To znamená jako novou interpretaci hermetismu, která vychází z té staré moudrosti, ale zároveň jako opravdu jako futuro, že jako vede k přítomnosti a ukazuje, že hermetik jako nemusí žádný magor, který neví, že na světě se dějí nějaký šílený věci a že jo, jako takový ten ten obraz vlastně pořád jako těch do zasněných jako bledých podivínů, kteří jsou v koutku svého kutlochu, si tam pěstují své velké magické obřady a svět je vůbec nezajímá. Ten Hakimbe je vlastně jako představitel vlastně pojetí hermetismu, který je velmi aktivní, velmi jako soudobý a vlastně jako ukazuje na konkrétní aplikace. Jo? Třeba vychází z Boisova, to byl slavný umělec německý, jako konceptu sociálního umění, ale interpretuje hermeticky, jo? Takže třeba navrhuje hermetickou zahradu, jo? Že by udělal veřejnou hermetickou zahradu, kde by si prostě podle signatur a podle jako, jo, podle hvězd a podle prostě signatur rostlin vytvořil prostě jako harmonizaci vlastně toho města. Jo? Mohl by tady milostní dostaveníčku, zároveň někdo mohl tady dělat rituály, ale zároveň by to prospívalo té komunitě, že jo? Bylo by to nějakým způsobem. A on chápe třeba magii jako protestně proti kapitalismu. Čím se kapitalismus vyznačuje nejvíc, že je to ten supermarket obrazů, že jo. Podíváš-li se na marketing, tak on pracuje vlastně magicky, že jo. Jako dává ti silný obrazy a silný jako magický výrok, který ty si zapamatuješ a podobně. On říká, že magové celou dobu ale pracují s obrazem, ale taky pracují s ochranou před obrazem. Jo, takže magický způsob jako práce s obrazem je taky měnit ty obrazy, jo. Představu, že by si z té reklamy využíval sám pro svůj vlastní magický prospěch a ti by se vlastně vědomě s nima pracoval a přestali by ti jako kdyby pod Prahově jako říkat, bez čeho všeho nesmíš žít, nemůže žít. Jo. To znamená, ten Bayouf jako ta bojová reforma magie je vlastně, nebo zelený hermetismu, je vlastně, ta hermetismu takový je vlastně úžasná v tom, že ona je jako společensky aktivní. Rekonstruuje pojem, on vlastně rekonstruuje tradici toho, čemu říká hermetická levice, protože někdy to vypadá, a všiml jsem si, že hodně levicových intelektuálů mají tyhle předsudky vůči magii a vůči hermetismu, že to je vlastně taková velmi pravičácká záležitost. Jo? A, ano, byli třeba významní hermetici typu Evoli, kteří byli prostě v podstatě jako fašisti nebo ultrapravicově zaměření, když si jenom byl fašista, ale byl radikální pravičák, který musel nějaký trošku pronásledovat, ale v zásadě, a nebo, jo, a vlastně, ale jako kdyby i dneska, že vlastně v rámci všech těch debat o vakcinaci a podobně, to občas vypadá prostě vlastně jako by ten ezotábor jako vlastně byl takový jako zvláštním způsobem, nespůsobem jako reakční jako lidi a podobně, ale nějaký mi ukazuje, že to právě jako kdyby mýtus, že to není pravda, protože to je velice silná prostě tradice jako vlastně spojení vlastně tématu magie a sociální spravedlnosti. A ukazuje to na takových postavách jako Giordano Bruno, Tommaso Campanella, jo, prostě to jsou profetický, utopický typy, William Blake, Charles Fourier, pozorovaný francouzský utopický socialista, který ale zároveň byl jako vynikající jako hermetik a měl fascinující vize, který se týkali vůní a chutí. Je to pozorovná jako postava pro hermetismus. Samozřejmě Novalise a tak dále, možná prostě další jména. Surrealisti právě ve 20. století. Ale dokonce i určitý typ některých, jako třeba dneska, jak je to ten pojem, neviditelný výbor, to je taková
levicová tajemná skupina, která ale hodně vnáší do toho tématu vlastně tohletý revoluce nebo změny společnosti imaginace, jo? Situacionisti. To znamená, je tam spousta, jako kdyby vždycky tu byly i tábory lidí, kteří měli třeba sociálně spravedlivé ideje, měli nějakým způsobem dneska mě třeba silně ekologický cítění, ale u toho jako nejsou materialisti, klasické smyslu ateisti, ale jsou nějakým způsobem imaginativní a cítějí, že jako vesmír je živý. Jo? To znamená, pro mě je centrální tohle, že Země je živá, je to živý vesmír a ten hermetismus má svou úžasnou jako schopnost integrovat, protože umí propojovat věci a někdy takovým šedířským způsobem a někdy erotickým způsobem umí vlastně jako z toho destilovat jako takovou šťávu vlastně jako transformovaného vědomí. A to už jako je hodně zajímavý a je to hodně zajímavější, než oprašovat furt jako relikvie jako jenom nějakých jako archaických jako nauk, jako kdyby bez toho, že bychom aplikovali ty poznatky dál. Jo? Takže toto je zvaný hermetismus kostce, samozřejmě bychom na to mohli mluvit hodiny, ale pro mě určitě z nejživějších a nejzajímavějších hermetických konceptů vůbec. Děkuju moc. Já si myslím, že jednak už docházíme ke konci našeho času. Aha. A jednak si myslím, že už z toho máme myslím, krásně nahraný materiál. Jo, si to myslím. Takhle to vlastně. Tak já ti děkuju. Super. Děkuju, Peťo, za hezký otázky. Děkuji vám za váš čas a těším se na vás u další epizody. Tentokrát si poslechneme Pavla Máje, který bude vyprávět o svém několika měsíčním pobytu v indickém ašrámu, o temní kultuře, způsobu života a o své spiritualitě, která byla tímto prožitkem výrazně ovlivněna. Ve třetí epizodě druhé série Tekuté krajiny pak zas mám v plánu zabrousit do psychologických významů obsažených ve filmu a seriálech. Hostem bude psychoterapeut Lukáš Karas, kterého si můžete pamatovat z epizody o práci se sny a jazyku duše. Sdílejte, lajkujte a hlavně mějte se krásně, tak na viděnou.